Tak, takže teďka se mrkneme jenom na to, jak se dá to křídlo udělat trošičku jinak, takže když si tady rozjedu nový projekt a řeknu ho křídlo, nazvu ho teda křídlo samostatné třeba, tak vlastně můžeme si rozjet takhle nový projekt a na tuhle tu zelenou rovinu zase, nebo základnu zelenou, si dáme pravé tlačítko vytvořit skicu a vlastně sem si vložíme obrázek té skici, takže tady knihovny, obrázky a najdeme si ten obrázek, který je vlastně včetně tady ten Airfoil 2, který jsem si někde stáhl z internetu. Psali tam, že je to údajně z toho Boeingu 777, nejsem si úplně 100% jistý, ale je to pro tento případ vlastně na vyzkoušení, abyste věděli, co s tím. Takže mám takovýhle náčrt, který jste si buď vytvořili sami, nebo někde sehnali. Mám tam jednotlivé části toho křídla, no a můžu s tím pracovat, takže z této skici vyskočím, ale nemažu ji, takže dám nemazat. No a budu zakládat novou skicu, ve které si vlastně vytvořím ten průřez toho křídla. Takže takhle oklikám celé. Tak. Tady odškrtnu vytvořit otevřenou křivku, takže mám uzavřenou křivku a mám to takto. Pokud bych tady potřeboval nějaké body ještě, tak samozřejmě můžu to i upravovat různě takto. Tu tětivu vlastně té křivky a vlastně pracovat s tím. Jo, tady jenom pozor opatrně na to, protože samozřejmě jsou to úpravy, takže tady bych asi pravděpodobně volil variantu, že si tady ještě přidám body na tohleto, takže potvrdím, dvojklikem levým vlastně si tady přidám bod, tady si přidám bod, potvrdím a teďka vlastně s těmi body můžu pracovat, stáhnout to takhle. Tak, takže mám průřez, ten základní, a ještě si tady udělám teda tyhle kružnice. Můžu tady si vzít kružnici s 3 body, zase mi to umožní pěkně se chytit toho obrázku. Samozřejmě jsem v parametrickém CADu, takže teďka si tady můžu tu velikost upravit tak, jak si představuju, že by to mělo být. Takže i klidně vlastně velikost tohoto si můžu upravit pomocí kód a pracovat s tím. No, takže tuhle tu kružnici si pak rozkopíruju. Takhle dám si víc kopií. Tak a mám nějakou základní představu o tom, jak by to mohlo vypadat a jak by mohl vypadat ten průřez tím prvkem. Takže vyskočím z toho a vlastně tu skicu 2 budu používat potom zase pro další kreslení. Takže teďka v tuto chvíli bych si vzal rovinu nebo základnu, mám si tady kopírovat, řeknu jakým směrem, takže řeknu, že chci tady tu třetí volbu, že je to kopírovat podél směru, takže tímto směrem, no a řeknu o jakou vzdálenost, takže řekněme, že třeba o 50 mm, a tady v nastavení kopie si řeknu, že to bude třeba 6 kopií, takhle, a mám 6 kopií. Tak teď potřebuju 6krát skopírovat tu skicu, takže to je ta skica, kterou jsem nakreslil, dám Ctrl+C a dávám tady Ctrl+V. Tak a mám, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže ještě jedno, Ctrl+V. Tak, takže toto mám ty skici. No a teď je potřebuju dopravit vlastně na tu správnou rovinu, takže přes pravé tlačítko je tady přemístit a řeknu, že to bude sem. Tak, akorát jsem spletl směr, takže ještě jednou tuhletu přemístit sem
Akorát neukazuju nikde žádné nahoru, jenom tak ještě jednou. Tak ještě jednou. Takže tuhle tu dám přemístit a řeknu, že to chci na tuto rovinu a směr nahoru můžu ukázat, že je tento. Takže mám to tam. Zase tuhle tu přemístit tady na tuto a směr nahoru je tohle. Takže mám další. A zase tuhletu přemístit na tuhletu rovinu, směr nahoru. Takhle. A zase pravým přemístit na tuhletu rovinu, směr je takhle. No a takhle vlastně si to můžu rozkopírovat po těch rovinách. Má to výhodu v tom, že vlastně tím, že já bych to mohl skopírovat celé, ale nicméně tím, že rozkopíruju ty jednotlivé skici takhle, jak jsem to udělal, tak to má výhodu v tom, že vlastně mám ty skici jako jednotlivé úplně, můžu je každou úplně samostatně editovat, můžu si s nima dělat, co chci. Samozřejmě, pokud by byly první 4 úplně stejné, tak nemusíte tady vytvářet roviny, ale přímo skopírujete tu skicu 4krát stejně. A 5., 6. už si uděláte jinak třeba. Těch variant je více. Takže teďka tu poslední dávám přemístit na tuhletu rovinu, směr nahoru je tento. A mám je tady. Tak. No a teď můžu s každou pracovat samostatně, takže pokud bych tady měl třeba nějaké, řekněme, tyhle ty 2 zkrácené kvůli nějaké části, která tam bude, třeba jako nějaká klapka nebo něco, anebo kormidlo nějaké, tak se tam dá udělat cokoliv. Takže jsem schopen vlastně vzít si tuhletu, no a řekněme, že to bude vyříznuté tady v tomhletom místě. Dám si silové ořezání, tohleto dám pryč a zbydem je tohleto. Jo. Zase, když bych to měl složit a nechtěl se s tím kreslit, tak prostě tuhletu skicu smažu, tuhletu dám Ctrl+C, Ctrl+V, no a přes pravé tlačítko ji přemístím na tuhletu rovinu s tímhletím směrem nahoru a mám ji tady. Takže takhle to mám hotové. No a pak dám vysunout a můžu si vlastně ty tvary vysunovat. Takže řekněme, že takto o 2, potvrdím 2, potvrzuju to středním kolečkem. Tak, no a mám nějakou takovouhle kostru, kterou můžu opracovávat dál a můžu s tím dělat, co potřebuju. Takže řekněme, že to budeme chtít potáhnout nějakou tou folií další nebo potahem, tak jsem schopen rovnou tady dát přizpůsobení profilu a řeknu, že chci odsaď posem nějaké přizpůsobení. Tady akorát musím zrušit to zakřivení nebo napojování, že ne tečně, ale normálně. A můžu mít vlastně takto hotový ten potah. S tím, že když se na to podívám zhora, tak bych chtěl asi tady ještě to vyříznout, takže zase na této rovině dám skicu a tady těch zase možností je hodně, takže můžu tady vytvořit nějaký obdélník, který třeba bude takto vytvořený s tím, že můžu si to jakoby upravit. Tady pozor, automatické vytváření kód, ale můžu si to jenom takhle přitáhnout k tomu a mám jistotu, že to je dobře. Potvrdím a ten obdélník klidně můžu odříznout od toho prvku, takže dám tady vysunout tohleto
a buď takhle odebráním, pokud je to reálné tady v tomhletom, což je, a mám vlastně nějaký takovýhle tvar. Samozřejmě, když si tady přepneme na tvary, tak můžu, já jsem to teda neudělal, ale můžu samozřejmě mít ty jednotlivé třeba dřevěné prvky jako dřevěné. Tady toto bych si dal zamaskovat a můžu si takhle s výběrovým oknem nebo pomocí s kontrolem to vybrat všechno a změnit takto třeba na dřevěné prvky, které tady budou. Zase když si tady dám odmaskovat, tak tady vidím ten zbytek toho potahu. Když dám odmaskovat vše, tak to tady vidím pohromadě. No a můžu s tím dělat, co chci. Můžu klidně tady tomu potahu dát atributy, dát tomu nějakou průhlednost, dát tomu nějakou barvu a mít to vlastně klidně třeba takto. No, takže těch možností, jak vlastně vytvářet ty jednotlivé konstrukce, je hodně. Tady samozřejmě jsou další věci, které s tím souvisí, takže tady bychom třeba měli ještě vkreslovat asi nějaké další součásti, takže všechno je pořád stejné. To znamená, záleží, jak by to mělo být vytvořené, jestli to mají být žebra, anebo to mají být jednotlivé ty lamely, které tady jsou. Takže samozřejmě může to být i po těch jednotlivých lamelách a těch nosnících, takže klidně bych mohl vytvořit si tyhle ty nosníčky, tyhle ty části a zpracovat je. Zase je to jenom o tom, co nakreslíte do té skici a co vytáhnete ven. Takže kdybych tady chtěl mít třeba ještě nějaké spojovací tyhle ty nosníčky, tak dobře, dáme si tady zamaskovat tuhletu folii a můžeme rovnou říct, že tady bacha jenom na ty filtry zase, takže filtr vše, pravé tlačítko na náčrtu a tady teď akorát vlastně mám překryté to těmi nosníky nebo těmi žebry, které tam jsou. Takže tady bych akorát si okreslil, dejme tomu, tady tohleto. Tady tu čáru, která tu existuje, si můžu zase pomocí reference převzít, takže reference čáry mám ji tady a tu čáru akorát odpojím a dám si tady oříznout a oříznu si ty jednotlivé kraje. Takže mám takto. No a když z toho vyskočím, tak můžu dát vysunout tady akorát. Teď si to akorát zase zamaskuju. Pracujte s tím zamaskováním, odmaskováním, protože občas člověk potřebuje si to tam zprůhlednit. No a tady už můžu vysouvat a můžu si tady říct, že to chci vysunout dvěma směry nebo na dvě strany a můžu říct, že první strana začíná k povrchu tomu a konec, že je třeba k povrchu tomu. Jo, ale pozor, já jsem tam měl ještě přepnuté, že to má být jako odřezávání, takže vytvoření nového prvku. A vlastně takhle jsem schopen si vytvořit ten prvek. Zase, můžete postupovat různě. Tady teď je to celkem všechno, je to rovinné, takže je zbytečné něco vytvářet zase kreslením nebo takhle. Tady si jednoduše přepnu na tvar a ten tvar skopíruju mezi všechny, takže řeknu, že tímto směrem o tu vzdálenost těch 50. Tady akorát řeknu, že žádný úhel, nulový úhel a prostě máme to. Jo, tady to, dal jsem tam větší počet, než by měl být, ale tak to vlastně můžu si rozkopírovat klidně ten prvek, tak ať ho tam máte. Jestli tam má být nějaký další, zase si ho kreslím v té základní skice, povysunuju, ten postup bude pořád stejný a vlastně bude vám vznikat takhle ta kostra toho letadla. Když si to odmaskuju tady, tak tam mám i tu folii, která mě může sloužit k tomu zase dál. Tak stejně jednotlivé příčky. Není vůbec problém, kdyby toto byly opravdu jenom
jenom příčky, které se budou slepovat s nosníkem, který bude dlouhý, jo, že může to být klidně, to může být i tak, že vlastně tenhle ten nosník, když ho vysunu, to ještě jednou upravím, řeknu, že to chci k povrchu, ale tady k tomuhle tomu. Dejme tomu takto. Tak, no, teď jsem nevybral ten povrch, protože mi tam vadí ta folie, je dobré si to zamaskovat, takže ještě jednou. A řekněme, že to bude k povrchu tomuhle tomu. Jo, vidíte, že se mi to tam pěkně dotáhlo. A může to být klidně dlouhý, tohleto dlouhý nosník a do toho vlepované vlastně ty jednotlivé žebra. I to je samozřejmě možné. Jo, že to záleží jenom na tom, jakou zvolíte tu techniku. Buď si vykreslím žebra, anebo si nakreslím jednotlivé nosníčky, které tady jsou a pracuju s něma. Když se vrátím tady do té skici, která vlastně mě definovala ten nosník, tak můžu klidně vlastně přímo v té skici, když se do ní vrátím, vkreslit všechny tyhle ty jednotlivé kousky, jo, že ty jednotlivé průřezy. Takže vkreslím tohle, zase si tady přes tu referenci naberu a pomocí ořezání to ořežu. Tady akorát musíte to vždycky odpojit, jinak to neořežete, protože jinak je to svázané s tím základním prvkem. Jo, takže takhle. No a když z toho vyskočím, tak vidíte, už to mám 2. Takto. Jo. Když bych tam dělal všechny 4, vysunu je všechny 4 najednou a pak si tam jenom povkládám ty jednotlivé žebírka, které tam jsou v tom. Jo, takže poskládat to není až tak velký problém, chce to akorát vědět, co přesně chcete z toho dostat, jak to má vypadat a je možné to udělat. Takže přeju, ať se vám to daří.